Ahoj, to vítej šepamí nás u nového videa na kanále Maca Prasuk a dneska, jak vidíte, je to s webkou a jo, jsme zpátky u Five Nights in Anime. Jo, jestli si ptáte, jo, takhle jsem natáčel. A jo, dneska mám docela čas na chvilku, takže doufám, že to stihnu. Ale jo, doufám, že jdu vůbec slyšet, ale tak jako měl bych, že. Night 4. Oh shit, here we go again. Počkat, pamatuju si to? What the fuck? Kamo? Sarah, please, if you're hearing this, run away, that damn place. I saw them. They're doing weird stuff. They started acting like humans or whatever. Chceš jít, jo, ty jsi... Už je pryč. Shocked about it. They suddenly stopped obeying their code or something. I don't even know much about it. But what I'm Počkat, sure Cčko, they are ty not vole. supposed to act like this. Even the police are investigating the incident unsuccessfully because apparently Kamo, nechci, už mám ženu a děti. Ne, they just to není samozřejmě, doopravdy, že jo, Foxík. Takže stojte. Kamo! Kša! Jo, to je super, ale já když neumím chodit, tak to je dobrý, že můžu od nich utíct. Cítím se trošku zvláštně natáčet hry s webkou. Doufám, že to vůbec vidíte. Jo. Co se bylo? To byl papec? Asi. nevím, kdo mě zabil, ale nevím. Že vysel chálku, ne. Víc kolik je. V pohodě. Mám ještě docela dost čas. Mám velice dobrý sluchátka, že jo? Jo, počkejte. Jdu si ujistit, jestli to vůbec natáčí. Doufám. Jestli ne, tak si velice omlouvám. Jo, najít něco, jo. Mělo by to natáčet. Halo. Ty už svítíš, jo? Takže na papír bych si měl dávat větší. Ty už jdeš, jo? Sarah, please, if you're hearing this, run away, that damn place. Saw them. Co ti je? Nechápem. We honestly don't know what the heck's happening to them. I talked with the technician and she's just so shocked about it. They suddenly started obeying their code or something. I don't even know much about it. So what I'm sure of Ten se dobře to... supposed to act like this. Nebo že by to byl Foxy, který mi jumpscarenul. Because apparently when something falls apart, unless they try to see malfunctioning, they just return to normal? Look, I don't know what ghosts or any other suggestions, but Ne. it's not too far. I'm not sure if there's any ghosts around here. Like a little child crying. I remember me seeing it once when I was a security guard, but I thought it was just my Jestli to, doufám, že to není až moc potichu. Že já to mám docela potichu, ale... don't think I'm the right person to deal with this. Sarah, you were there. Oh fuck, Run away from there. They surely will be oh no. watching. They're chasing you. To je super, no. Please, Halo? this is not worth it. I can't take this anymore. I'm leaving this place for good. It was nice seeing you. Good night, Sarah. Že se sakra stalo? Už jde. Asi bych ho měl čekat ještě rychleji, že? Klíčka, Erko, dobrý. Co kokot? Ne, dík už je pryč.
Co? Nevím, kde je Freddy? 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 Počkej, že by byl tady. A kde je Freddy? Kde je Freddy? Čekaj. Kámo, dneska mi to nejde vůbec. Se to docela jako. Jak se máte? Jinak kdybyste se ptali, proč to nenatáčí přes ten Windows Xbox Gamer Recorder, tedy odpočítají ta kamera, už mám konečně OBS, takže jo. Jupi! Ach jo. Hej, oni jsou strašně moc rychlí na mě. Sarah, please, if you're hearing this, run away. Už jsme to sešli tak asi 3 milionů krát, že jo? Tak jsem... Omlouvám se za prostý slova. Jo? Jinak, jestli ještě jste neviděli, ale nevím, jestli jste to viděli a nevím, prostě, ale mám i Instagram, jo, který, nevím, jestli tam do popisku, ty vole, co tady děláš, ale jestli na to nezapomenu, ale zkusím se dát do popisku, takže když tak ho máte dole v popisku. Ještě tam je, dobrý. Ještě Fredík. A už nic jiného nemám, takže jenom Instagram, jinak se jmenuji WhatsApp. Když jste nevěděli, co popisek, když se občas stává, že nějaký lidi neví, co popisek, ale ty video už víte. Ty tam pořád seš? Co děláš? V sále ani nejde. Kamo! Když tam pořád seš? Když tam seš? Bude 1 AM a 7 energie. 7 energie, tak to je dobrý, no. Power mám 68, dobrý, no. Jaký fast coiny? Čmajs. Konečně byl se tam, nebo byla se tam, já nevím. Oni v FNAFku to byl kluk a teďka já ani nevím, co to je. Nebo je to kluk, ale co to je teďka? Holka nebo kluk? Já nevím. Kolik mám jako... Ještě jednou omlouvám se za své slova. Nebyl tam! Na ty stage. Nobody's gonna take you away from me. Not even me, see? I'll kill you before that even happens. Já nevím, já jsem... Ach jo. Já nevím, byl na té stage, já se fakt podívám na to video. To zjistím. Ani nevím, jak dlouho už natáčím. How long? To tady nejde vidět.
Výborný. Kolik už je? Ještě víte co, ještě jeden pokus si dám a pak to si ukončíme. Jak být tady ten díl natáčím po druhý, ale asi po měsíci, protože jsem už jeden díl vlastně natočil jednou a jo. Ne. Se zase laglo. What the fuck? Ale už to funguje normálně. Sarah, please, if you're hearing this, run away that damn place. I saw them. They're doing weird stuff. They started Už ani Bonnie tady není, jo? To je výborný, no. I talked with the technician and she's just so shocked. Já nevím, jak tady to na FNAFku funguje. Já až jsem si teďka, prostě, až teďka vidím, že ty sluchátka jsou mi velký jako v svíně. Jo, jinak, nějaký trošku update, jak teďka hrajem. Jo. Já jsem se měl říct ten update. Jinak ještě pořád webku nemám, ale používám svůj mobil. Ale stejně, kdybych si koupil nějakou levnější webku, tak to bude vypadat jako moje předchozí webka z roku 2007, která to ani ne, ta webka, kterou jsem měl původně, jo, to jenom moji kamarádi budou vědět, jo, vole, počkej, to byl Foxy předtím, ten, co říká, prostě, že mě nebude chtít zrovna potříznout, že mě nechtěl potříznout. To byl teda Foxales. Ty vole. Už pryč. Kde? Tam pořád je tam Hedík. Já jsem vám to nevěděl, ten update, no tak prostě, no, moje stará kamera byla fakt hrozná, jo, byla z období toho Windows XPčka, takže je tam Fredík, takže o to byste asi nechtěli, aspoň, že můžu používat svůj phone, počkej, to on tady zase už není, ty vole, teďka je tady. Jak tě chci vidět, jak běžíš. Halo? A halo? On se to buglo. Čekaj, můžeš jít prosím pryč? You all awake, guys? I think it's time we say hello. Kde je ten Fredl? Počkej, on je vlastně už tady. Ten Fredl. Tebe už jsem tady dlouho neviděl, no. Jel jsem se, proč se tady nebyl. Já si pořád pletu, tomu jsem jednou říkal, jenom dílu, že protože já hraju občas Ultimate Custom Night a tam je totiž zkrátka na to vyndávání monitoru. A já se to vždycky pletu, že si myslím, že Eskem si vyndá monitor. Tak to, ty vole, už je tady. Že si vyndá monitor, ale já se otočím sem dozadu. Což tady, jo? A mu to je, co jsou teprve 3. Čika tam je.
What? Já nevím, jak se tady to hraje. Si můžu otevřít. Té hře prostě nevěřím. To je ten Fredl. Teďka je určitě v atak pozici, takže jo. To nejde vidět. Takže jo, to je výborný. No, ale oni už mohli jít pryč. Za honku si tady. Zaj Foxy běžel dřív. To je výborný, no. To je ten Fredl, no tak já až ani teď nemůžu ty dveře otevřít, protože tam je ten Fredl. Už tam je tady. Už je pryč! Tak jo, no anime for you. Já tak tady to rozhodně nezvládnu. A bylo by to good, kdyby to zvládnu. Ten Fredl tam pořád je. Teď jsem ti teprve teďka zavřel. A já zapomínám vypínat světla. Jo. Ne, já jsem umřel na Foxyho. No nic, no, takže guys, děkuji, že jste koukali na tady ten díl. Doufám, že ten zvuk už bude normální, jo, a jo, doufám, že jsem ten update domluvila, prostě používám svůj telefon, používám OBS finally a jo, asi se uvidíme příště a jo, já jsem to udělal trošku speciální, zase natočím video po dlouhé době, stejně jako už za chvilku budu muset jít, takže jo, tak jo. Doufám, že se vám video líbilo, házejte lajky. A jestli se vám líbí moje tvorba, tak můžete dát odběr. A prostě asi uvidíme se zase příště. Čau čau!